Tak, já vás zdravím. Dneska zase se pokusíme posunout trošičku o krok dál naší hru, jak si hrajeme se psem, ukážu vám, jak ta hra funguje. To už jsme si ukazovali teda několikrát, ale spíš nějaký její pokračování, další vyústění a jak se s ní dál pracuje. Co dneska asi uvidíte trošku víc, je trošku už intenzivnější roštěkávání psa. To je něco, co se v pozitivním tréninku, čemu se často říká default behavior, co znamená nějaký základní chování, který vám pes nabízí a volá si další cvik. U pozitivního tréninku nebo u pozitivky řů to často bývá nějaká klidová poloha, kdy pes sedí, kouká soustředěně na pánička. U nás ve sportovní kinologii to často děláme nějakým aktivním chováním, protože v té sportovní kinologii často potřebujeme mít psa vydrajvovanýho, hodně aktivního, energického a proto je pro nás i žádoucí, aby to default behavior bylo relativně drivový, energetický a ten pes si říkal jako páničku, pojď si hrát, tohle nuda, tohle mě nebaví, chci začít dělat něco dalšího. Co uvidíte dál, asi v té hře bude už nějaké odměňování přes pozitivku, klasicky přes bridge, ale to si trošičku víc vysvětlíme v nějakých z dalších videí, kde na to bude trošičku víc čas s odměňama. Dneska se tomu úplně věnovat nebudem, protože ta hra nejde kousková, vždycky něco říct, ale tam musí prostě probíhat. Tak jdem na to. Pojď. Aha, hele. Jo, ty jsi drzán. Pašák, ano, ty jsi to hnedka vlastil. Jasně, ještě. Pašák, ještě štěkej. Ano, ještě štěkej. Pojď. Jasně, pašák. Ano, drží to. Drží, jo, ty jsi pašák, ano, pašák, super pes, jo, hele, nedrží to, zdrhlo ti to, dívej se na to, kde to máš? Ano, ještě, pašák. Ještě štěky. Pojď. To je on, ty jsi kluk, ty jsi můj klučina. Paša, drží ho. Je on, ano, ještě zaber. Jasně, ty jsi paša. No, dáš mi to, jasněčka. Tak, zkusíme mu dát nějaký první povel po tom, co začne nabízet štěkání. Ještě štěky. Ano, ještě pojď. No ne. Ano. Sedni. Pojď. Ano, paša, ty jsi hodnej pes. To je on, to je klučina. Ano. Zaver, ano, super pes. Pojď, pones mi ho, tady jsem, tady mi ho pones. No pojď, pane. Ano. Jasněčko, ano, ty jsi šikovný pes. Dobře, ty jsi pes. Ano, super kluk, dober to, jasně. Drží to, chceme to držet na plnou hubu, jasně. Ano, super, dáš to sem. No pojď, pones mi ho, ano, honem mi ho pones. No kde ho máš, hračku, přijem za hračku. Honem, přijem za hračku. Kde ji máš? Pomalu chci, aby mi ji začal ideálně jako nosit a ideálně, aby zjišťoval, že samo o sobě to sranda není, ale když mi to dovalí, tak začne být zase legrace. Pones mi ho. No kde máš ten hadr? Přijem mi ho. Honem.
No kde ho máš? No přines mi ho, pojď, kde to běž? No honem. A když dlouho nenese, tak mu ho čornem a zase mu s ním zdrhne. Ano, ano. No pojď tady, štišikej, štišikej. Pojď, pošel, pošel. Lehni, lehni, lehni. Pojď, pašák, ano, ty jsi kluk. Hodnej pes, hodnej. Hodnej, ano, ano, ty jsi pašák. Žaber, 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 ty držka chlupatá. Žaber, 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 lemrouši línej. Chci, aby byl aktivní von, takže potřebuji, aby se projevil von trošku. Jo, pašák, ano. Když se projeví, vyhrála. Když to pustí, tak o to přijde. Tak o to přijde, že jo? Že jo? Ano, to je bojovník. To je bojovník. Jasně, super pes. Super pes, dáš mi to? Dáš mi to? Dáš mi to? Dáš si to? Pojď, paša, ale ne, držíš to jako lemra to držíš, pojď, to je on, to je dobře, držíme, mačkej, mačkej, jo, tahej, zaber, tak, nechám ho bej. Pořád patí, že v té hře hlavně potřebuju, aby se mi gradovala ta hra, takže nesmím se zaslepit tím, že ho chci něco naučit, ale potřebuju, aby mi gradovala ta hra. Ta hra je pro mě motivace, to je stěžejní v tomhletom věku. Takže sední lehni jsem zkusil asi jenom dvakrát, vidíte, že si lehal nakřivo, byl odměněný tak jako, že nevěděl. Štěkání nabízí často v poloze v sedu nebo v lehu, protože si myslí, že to dostává za to, že sedí nebo leží. To se ale časem vytříbí, když pochopí, že vlastně lehni a sedni a to vliv nemá, dostává to jenom za štěkání. A co je pro mě nejdůležitější, aby začal bojovat. To je zatím takové hodně laxní, hodně visí na tom. Já se ho snažím motivovat, možná budu potřebovat ubrat trošičku víc energie a nechat tu energii na něm. Ono se to snadno říká, blbě pak udělá, protože to člověk pořád chce něco vytočit, aby ten pes trošičku makal víc. Takže příště vím i feedback sám pro sebe, že prostě musím trošičku víc já ubrat a nechat tu práci na něm. Tak jo, mějte se pěkně.